Ahoj, já vás zdravím u dalšího videa, já jsem Ida. Já jsem Jaxi. Ze stránky máme rádi energy drinky a dneska tu máme speciální videjko, protože jsme byli na srazu v Praze, kde jsme dostali Big Shock Tea Energy. Ano, koukáte asi, pokud nikdo netuší, kde jsme ho sehnali, tak on se ještě neprodával oficiálně. Oficiálně se prodává až v dubnu. My jsme ho tam před stihem dostali od Jakea a děkujeme i Big Shocku, že ho zaskytl jemu. A tak se vrhneme na tu recenzi. Tak když se koukneme na vzhled z přední strany, tak vidíme, že Big Shock zůstává stejný, akorát, že tam je Tea Energy a ten obrázek je docela pěkný. Je tady vlastně ten broskev a kousky zeleného čaje a v tom jsou vlastně nějaký sportovci, kteří hrajou volejbal, nebo co to je. A tady takhle nahoře je štítek, už tam nejsou ty, nevím, co tam bylo teď dřív, ale teď tam jsou zelený lístky. A zátka je klasicky žlutá, jako u každého Big Shocka nově. Tady datum výroby, docela nový, 4.3. Dneska je 9. takže máme 5 dní starý energetiák. Ještě teplý z výroby. Tak, to je vlastně všechno, co se týká z přední strany. Když ho otočíme, tak tu vyčtem, že je to energetický nápoj s vysokým obsahem přírodního kofeinu, taurinu a vitamínu. Tento energetický nápoj je 3 chutí zeleného čaje z brosví a když tu vyčtem, tak je podíl ovocné složky 1%, což není moc. Ale je to běžný, je to všude. Co jsme tu vyčtili, tak asi hlavní složka je kofein, který je 32 mg na 100 ml jako vždycky. A další, tu už nemá cenu asi číst. Je to teda půl litr a prodávat se bude od toho dubna, takže se vrhneme asi na otevření. Tak čekni tomu. Cítím broskve, docela dost broskví. Je to vůně pěkná, příjemná a milá. Já tam cítím tu broskev a trochu mi to voní jak u Rockstaru Icedu, ale není to tak výrazný jak ten Rockstar teda. Tak když to nalijem, tak barva vypadá jak u normálního energetiáku, ale ve skutečnosti je to prostě čaj, jakoby, dá se říct. Čaj. Tak to asi ochutnej první. No, je to dobrý, je to hodně dobrý. Je to jakoby... Za prvý je to neperlivý. No. Je to docela sladký. Ani ne za tolik, ale... Ne tolik, ale je to prostě sladší, ale já mám rád sladší energetiáky, takže tohle je docela dobrý. Je tam hodně cítit ta broskev i ten zelený čaj a tam cítit ta energie prostě v tom, ten kofein. A není to tak špatný, já si myslím, že u Big Shocka další plus za další výrobek, že už jich je docela dost a co se týká teda chutí i vzhledu, tak si myslím, že můžu dávat 5 z 5. No, tak já dám známky, když procenta, tak dávám u chuti 95% a u vzhledu 100%, protože se mi to dost líbí. A to je asi ode mě všechno, teď Jaxi. Takže sledujeme to rychle, takže celkovou známku tomu dám 1 minus. Protože chuť je dobrá, ale mohl být ještě do kubičku výraznější, jako mohli chuť ještě vylepšit, ale jako chutná mi dost a myslím, že si ho budu kupovat. Jeden z mála Big Shocků, který si budu kupovat častěji a dám tomu 98 ze 100 a na vzhledu vzhled se mi líbí, vzhled je dobře provedený, je jemnej, neposrali to jako u sportu, takže tomu dám 100% ze 100, ať to máme všechno. Tak to by bylo asi všechno, tenhle Big Shock můžu doporučit a těšte se teda v dubnu, kdo třeba vyhrál, tak se taky těšte. A to bude asi od nás všechno a u další recenze někdy čau. Čau.